Milí přátelé, už téměř dvě hodiny je sobota 24. září. Buďte vítáni u poslechu Českého rozhlasu Tři Vltava, který má pro vás v tuto chvíli text s názvem O štěstí. Jeho autorem je německý myslitel první poloviny 19. století Arthur Schopenhauer a my vám jej nabízíme v rámci Vltavské etické knihovny. Z překladu Jiřího Navrátila připravil Václav Cibula, v režii Jana Tůmy účinkuje Josef Sommer. čem se zakládá rozdíl v osudu smrtelníků, dá se uvést na tři základní určení. Ta jsou za prvé, co kdo jest, tedy osobnost v nejširším smyslu. Za druhé, co kdo má, tedy vlastnictví v každém smyslu. Za třetí, co kdo představuje, Tímto výrazem se rozumí, čím je kdo v představě jiných, tedy jak si ho představují jiní. Rozdíly spadající do první skupiny jsou ty, které mezi lidi postavila sama příroda. Z toho už se dá odvodit, že její vliv na štěstí nebo neštěstí bude hlubší a pronikavější než vliv, který působí rozdíly obou dalších rubrik, vyplývající pouze z určení lidského. K pravým osobním přednostem velkého ducha a velkého srdce Mají se všechny přednosti postavení, rodu, bohatství a tak dále, jako divadelní králové ke skutečným. A pro blahobyt člověka, ano, pro celý způsob jeho bytí, je hlavní věcí zřejmě to, co v něm samotném je nebo co se v něm děje. Proto působí stejné vnější pochody nebo poměry na každého docela jinak. A při stejném okolí žije přece každý v jiném světě. Neboť každý má přímo co činit především se svými představami, city a svou vůli. Vnější věci mají na něj vliv jen pokud mu dávají impulzy. Svět, v němž každý žije, Závisí na jeho vlastním pojetí, řídí se tedy růzností hlav. Podle toho je pak plochý, mělký nebo bohatý, zajímavý a důležitý. Nikdo nemůže ven ze své individuality. Jeho individualitou je už předem určena míra jeho možného štěstí. Zvláště hranice duševních sil určili jednou provždy schopnost vyššího požitku. Jsou-li těsné nepomůže všechno namáhání zvenčí, všechno, co pro něj učiní lidé. I štěstí, aby ho vyzvedli nad míru obyčejného pokridu. Neboť nejvyšší, nejrozmanitější a nejtrvanlivější požitky jsou požitky duševní a ty závisejí hlavně na duševní síle. To se potvrzuje ve všem. Počínaje tím, že hlad je nejlepší kuchař, nebo že stařec se dívá na mladíkovu bohyni lhostejně až k životu génia a světce. Zvláště zdraví má větší cenu než ostatní vnější statky, takže zdravý žebrák bývá v skutku šťastnější nežli nemocný král. Klidný a radostný temperament, vycházející z dokonalého zdraví a šťastné organizace, jasný, živý, pronikavý a správně chápající rozum, mírná, klidná vůle a tím i dobré svědomí to jsou výhody, které nemůže nahradit žádná hodnost ani bohatství. Neboť čím je kdo sám pro sebe? co ho doprovází do samoty, co mu nemůže nikdo dát ani vzít, to je pro něj důležitější než všechno, co může mít, nebo čím může být v očích jiných. Dobrý, umírněný a klidný charakter může být spokojen i v stísněných poměrech, kdežto žádostivý, závistivý a zlý není spokojen ani při všem bohatství. Proto tedy jsou subjektivní statky, jako ušlechtilá povaha, schopná hlava, šťastný temperament, radostná mysl a zdatné zdravé tělo, tedy vůbec zdravý duch ve zdravém těle, první a nejdůležitější věcí k našemu štěstí. Co však nás z toho všeho nejvíce obšťastňuje, to je radostná mysl, neboť tato dobrá vlastnost se odměňuje okamžitě sama kdo je veselý má k tomu vždycky důvod totiž právě ten že je veselý nic nemůže nahradit jiný statek jako právě tato vlastnost kdežto ona sama je nenahraditelná Jeli člověk veselý pak je jedno zdali je mladý či starý rovný či hrbatý chudý či bohatý je šťastný v mládí jsem jednou otevřel jednu starou knihu. Stálo tam. Kdo se hodně směje, je šťasten. Kdo hodně pláče, je nešťasten. Proto máme otevřít veselosti okna i dveře, kdykoliv se dostaví, neboť nikdy nepřichází nevhod. Místo, abychom se často rozmýšleli, máme-li ji vpustit, chtějí se nejdříve vědět, máme-li v každém směru důvod být spokojeni. Nebo také se bojíme, že nás bude rušit v našich vážných úvahách a důležitých starostech. Avšak co jimi zlepšíme, je nejisté, kdežto veselost je Okamžitý zisk. Jenom ona je rizí mince štěstí a ne, jako všechno ostatní, pouhá bankovka. Neboť jenom ona činí šťastným přímo v přítomnosti. Proto je nejvyšším statkem bytostí, jejichž skutečnost má tvar nedělitelné přítomnosti mezi dvěma nekonečnými dobami. Proto se snažíme udržet si hlavně, dokonalé zdraví, jeho květem je veselost. Prostředek k tomu je, jak známo, vyhnout se všem výstřelkům a výstřednostem, všem prudkým a nepříjemným hnutím mysli. Denně rychlý pohyb na čerstvém vzduchu, koupat se ve studené vodě a podobná dietní pravidla. Bez denního pohybu nemůžeme zůstat zdraví. Všechny životní procesy, aby se náležitě vykonávali, vyžadují pohyb jak částí v nich se dějí, tak i celku. Proto praví Aristotele s právem, život záleží v pohybu. Život záleží v pohybu a v něm je jeho podstata. Nejvíc a to nejlepší musí pro sebe vykonat každý sám. Čím více toho je a čím spíše najde prameny svých požitků v sobě, tím bude šťastnější. Všechny vnější prameny štěstí a požitku jsou svou povahou velmi nejisté, šalebné, pomíjející a podrobené náhodě. Snadno se tedy i za nejpříznivějších podmínek zastaví, to je dokonce nevyhnutelné, nemohou-li být ustavičně poruce. A v stáří nutně všechny vyschnou. Tu nás opustí láska, žerty, chuť k cestování, radost z koní a schopnost pohybovat se ve společnosti. Dokonce i přátelé a příbuzné nám vezme smrt. Tu pak tím spíše záleží na tom, co kdo má sám v sobě, neboť to vydrží nejdéle. Avšak i v každém věku to je a zůstává pravým a jediným trvalým pramenem štěstí. Určit hranici našich rozumných přání, co se týče majetku, je těžké, neli nemožné. Spokojenost každého člověka v tomto bodě nespočívá na absolutní, nýbrž pouze relativní veličině, totiž na poměru mezi jeho požadavky a jeho majetkem. Proto je majetek sám o sobě tak bezvýznamný jako čitatel zlomku jmenovatele. Člověk nepostrádá statku, na kterého nikdy nenapadlo činit si nároky, výbrž je i bez nich docela spokojen, to jiný, který má stokrát víc nežli on, cítí se nešťasten, poněvadž mu chybí něco, nač si činí nárok. Náš život v úsudku jiných se obyčejně ve zvláštní slabosti naší povahy příliš přeceňuje. Ačkoliv i nejlehčí úvaha by mohla poučit, že je to samo o sobě pro naše štěstí bezvýznamné. Dá se tedy těžko vysvětlit, jak se každý člověk ve svém nitru těší, když pozoruje známky příznivého mínění jiných a když je jeho samolibost nějak polichocena. A obráceně, je ku podivu, jak ho každá urážka jeho ctižádosti v jakémkoliv smyslu, stupni nebo poměru, každé zneuznání, opomenutí zraňuje a často působí silnou bolest. Pokud na této vlastnosti spočívá pocit cti, může mít pro dobré chování mnohých lidí jako náhražka jejich morálky užitečné následky ale na vlastní štěstí člověka, především na tak důležitý duševní klid a nezávislost, působí spíš rušivě a nevýhodně, nežli užitečně. Proto je z našeho hlediska radno postavit jí meze a náležitou uvážlivostí a správným hodnocením ceny statků zmírnit onu velkou citlivost vůči cizímu mínění a to tam, kde se jí lichotí, i tam, kde se jí ubližuje. Obojí je na jedné niti. Jinak zůstaneme otroky cizího mínění a cizího úsudku. Proto tedy přispěje mnoho k našemu štěstí, Správný odhad ceny toho, čím je si člověk sám a pro sebe, proti tomu, čím je kdo v očích cizích. K prvnímu patří všechno naplnění času našeho vlastního života, vnitřní jeho obsah, tedy všechny statky, o kterých jsem mluvil pod názvy, co kdo je a co kdo má. Neboť místo, kde to všechno má svou sféru působnosti, je vlastní vědomí. Ale místo toho všeho, čím jsme pro jiné, je vědomí cizí. Je to představa, v níž se tam objevujeme, i s pojmy jich je k ní užito. To je tedy něco, co pro nás přímo neexistuje, co existuje jenom nepřímo, pokud se tím totiž určuje, chování cizích vůči nám. Kdo přikládá mínění cizích lidí příliš velkou cenu? Prokazuje jim příliš mnoho cti. K našemu štěstí přispěje, když se včas dopracujeme prostého názoru, že každý žije předně a skutečně ve své vlastní kůži a ne v mínění jiných. A že tedy náš skutečný a osobní stav, jak je určován zdravím, temperamentem, schopnostmi, příjmy, ženou, dětmi, přáteli, bytem a tak dále, je pro naše štěstí stokrát důležitější než to, co se jiným uráčí z nás udělat. Opačný klam činí člověka nešťastným. K našemu štěstí, které záleží v duševním klidu a spokojenosti, by zřejmě mohlo nejvíce přispět omezení a snížení této pružiny na rozumně oprávněnou míru. Jiný prostředek, jak se zbavit oné pošetilosti, by bylo uvědomit si ji zřetelně jako takovou. Kdyby se nám podařil takový odvrat od všeobecné pošetilosti, následoval by neuvěřitelný vzrůst duševního klidu a veselí, pevné a jisté vystupování, nenucené a přirozené chování. Blahodárný vliv, jakým pak působí takový způsob života na náš duševní klid, je založen hlavně na tom, že nás odvádí z neustálého života jen a jen před očima jiných, tedy od ustavičných ohledů na jejich mínění, a že nás mrací sobě samým. Také bychom se vyhnuli mnohému skutečnému neštěstí, do něhož nás zatahuje ona nevyléčitelná pošetilost. Měli bychom nazbít víc péče o solidní statky a mohli bychom jich mnohem nerušeněji užívat. Ale, jak bylo řečeno, krása je těžká. o štěstí. Tak se jmenoval text německého myslitele první poloviny 19. století Artura Schopenhauera, ze kterého četl v režii Jana Tůmy Josef Somr. Z překladu Jiřího Navrátila připravil Václav Cibula. Pravil Václav Cibula. Pravil Václav